stačí jenom trošku namočit špičku. No a už můžeš, no tak, dobré, už můžeš malovat. Tak, to je ono. Všecko, ať je to pěkně fialový, jo? No to než všecko natřeš, Alžbětko. To než všecko natřeš, to bude trvat. Tati? Ano. Chci se podívat. Teď nic není, teď natírej pěkně, jo? Takhle, Alžbětku, ne, tak pěkně, no, jako předtím, no. No ale všechno tak musíš natřít. Začni pěkně z kraje, tak jak jsi to dělala předtím. Tu žlutou a fialovou, tak jak jsi dělala předtím, jo? Tak pusť se do toho. No, pěkně z kraje, no, vidíš to. No, vidíš to. No, to je až pečlivě teda. Tati? Mhm. Tati se něco pít. Chceš napít? Ano. Tak já ti přinesu, jo? Klidně natírej, já ti něco přinesu na pití. No, teda tobě to jde pěkně. Tati? Krásně to děláš. Krásně to děláš, no. Tati se podívat. Tak večer se podíváme, jo? Ne, tím ne, štětečkama. Tak, no. No, pěkně to děláš.